Tak do téhle školy chodíš? Ano, jmenuje se Základní škola Campanus a najdeš ji na Jirovcově náměstí nedaleko stanice metra Chodov. A je to dobrá škola? Já myslím, že ano. Hodně se toho naučíme a taky máme spoustu zajímavých akcí. Naši učitelé připravují exkurze, používají moderní pomůcky a hlavně jsou vždycky ochotní nám pomoci. A je něco, v čem obzvlášť vynikáte? Určitě sport. Ačkoliv nejsme sportovní škola, naši reprezentanti s přehledem vyhrávají soutěži v atletice, ve florbale a v basketbalu. Jsme prostě dobrý. Tak to jste vážně borci. A ještě něčemu se věnujete? Je to hodně. Jsme úspěšní v přírodovědných projektech, máme výborné výsledky ve srovnávacích testech s CIO. A přijď se někdy podívat na naše divadelní představení. To budeš koukat. Tak to ráda přijdu a už teď se těším. Naše škola myslí na děti i po vyučování. V družině se nikdo rozhodně nenudí. Je tam spousta hraček, pořád se něco děje, děti soutěží a chodí na vycházky. Komu to nestačí, může se přihlásit do anglické družiny. Víš, že ti tu vaši školu docela závidím? A co jídelna, jak vám vaří? Dobře, podívej se, jak klukům chutná. To proto, že naše paní kuchařky se opravdu snaží vařit to, co máme rádi. Musím říct, že celá vaše škola nevypadá vůbec špatně. To my všichni víme a každého mezi sebou rádi přivítáme.